Dar, tady Staroida, vítám pátečního videa, tento zase ze své pracovny, slash skladu. Tentokrát se mi to nechce natáčet nějak z vrchu ze spodu, takže hold, je v záběru tady bordel trochu, no, ale prostě hold, to je skladiště. Můžete mi do komentáře napsat, kdo z vás si v mládí hrál tamhle s tím houpacím kohoutem, to je věčná taková hračka, takže to je takový jako easter egg tady. Tak, dnešní téma je zase takový sluníčkářský. Už dopředu hnedka ale upozorním, pokud by to chtěl někdo hejtovat nebo nedokoukat, budu trochu tady kritický vůči sluníčkářům, takže snad to bude taky trošku vyvážený, ale stejně to ta hlavní message je prostě zase proti nácíčkům, proti různým manipulacím a tak. Jde o to, že se na internetu začíná teďka kolovat video o tom, nebo zpráva o tom, že CNN zfalšovala protest nějakých muslimů. Informovali o tom prostě ty plátky nácičkovský, ale i seriózní zprávy jako na Nově a tak. A celkově ten příběh je takový jakoby zamotanější a ta pravda je taková ne úplně černobílá, takže je to docela dost zajímavý. Já tady vycházím hlavně ze dvou nebo z jednoho konkrétního zdroje. Přišel jsem na to na webu manipulatoři.cz, který je zaměřený právě na rozkrývání těchto jako falešných informací. A ten web je jako takový trošičku kontroverzní, to zmíním nakonec. A ten manipulátoři.cz ale citovali přímo hatefree.cz blog, kde se tyhle věci taky rozkrývají. Z tohoto webu jsem já tady už něco prezentoval při jedné seanci ohledně manipulací. Takže to využiju i teď. Takže už předem jakoby říkám, že tohle jsou klasický sluníčkářský zdroje, takže pokud jste na to alergický, tak to rovnou vypněte a nekoukejte na to, jo. Ale myslím si, že ten pohled můj bude docela takový zajímavý, takže i vyloženě pro ty hejtry je to dobrý se na to mrknout. Takže jo, takže já si zase pomůžu dneska na počítači, abyste nemuseli furt koukat tady na ten bordel kolem mě a mrkneme se přímo na počítači na to, na tu falešnou CNN reportáž. Takže jo, tak jsme na blogu Hatefree, tady máme ten článek manipulace, CNN sfalšovala protest muslimů v Londýně. Manipulace znamená, že to prostě tohle zpráva o tom sfalšování je prostě manipulativní. Nevím, proč mají tady furt nějaký brčícího pejska, to radši přeskočím. Na začátku toho článku je vlastně ten hlavní zdroj, který na to upozorňuje, který nejvíc je manipulativní. Jsou to klasické Aeronet, že jo, Putinova výspa tady na našem internetu. A jen ten titulek samotný, jo, stojí za to. Líknuté video, dobře, jak CNN v Londýně falšuje muslimskou demonstraci, ale to falšuje, už je špatně vlastně, bylo to trochu jinak. Proti teroru na London Bridge, skandál, který nemá v historii zpravodajství obdoby, jo, to je vzhledem k tomu vysvětlení fakt vtipný, jo. To, co ta televize dělá, je totiž standardní postup, který se děje úplně klasicky. Otřásá vedením americké televize, jo, to určitě. Tam na koni, to je úplně souvisící informace, nebo to tam vůbec jako nejde. Na sfalšování spolupracovala londýnská policie, a to se ještě tady pytání volby, jo, ta policie tam byla taky. To je to video, tohle je jenom screenshot, takže to pouštět nebudu. Tady v první části se popisuje, kde všude se o tom psalo, jo, na Echo24, Novinky.cz. Ty to o tom psali relativně vyváženě, na netu je třeba video, to mám tady v záhlaví otevřený, kde je reportáž nový, kde to taky bylo popsané relativně objektivně, jo. Ale jsou tady přímo servery, které to vložně označovali fakt za falešnou reportáž a útočili na to CNN, rozprávy, parlamentní listy, anebo ten Aeronet, který vloženě jdou tímhletím směrem. Novinky Echo 24, tedy obě CNN, aranžovala v Londýně hrsku muslimských demonstrantů. To je víceméně pravda toho, co se stalo, jo. Ale zase Echo 24, jak zincenovat protest muslimů proti teroru. Jo, jako to mě trochu překvapuje. Echo 24 jsem myslel, že je trochu seriózní, jo, vzhledem tomu, že tam píše třeba Petr Holub, který jako by mě přišel docela, nebo šéf redaktor, takže to mě přišlo docela jako seriózní. Tak. Tady už jsou ty videa, který o tom nějakým způsobem reportujou, respektive jsou na YouTube. Takže první video, který tady je CNN fake protest, je to falešný protest a na tom videu je vlastně ta samotná, na tom videu je to samotná demonstrace, jak ji natočili. A já mám nízkou kvalitu. Jo, tohle je ta samotná reportáž, jak vlastně vypadala, jo, že jsou takhle jakoby shromážděný, mají nějaký
i tam je vidět nějaká prostě už páska, jo, takže ono stejně je vidět, že to je nějaký prostě naranžovaný, dobrý, už se mi to seká, takže už to nebudu hrotit. No, takže to je ta samotná reportáž, ale v názvu Fake Protest. Pak je hned dispozici druhý video, který má 60 000 zhlédnutí, kde už je vyloženě vidět, jak se to prostě stageuje, jak to tam organizuje a jak teda CNN inscenuje ten zákeřný proces. Zhodím větší palitu. Tak. Musím to pro nějak prostříhat. Jo, tady je trochu vedlejší záběr, kde vidět, jak se to jakoby vlastně organizuje, že jo. Jo, takže tohle je ta naše slavná falešná reportáž. Ale pojďme dál a uvidíme, o čem to celý je, jo. Tak, už tady zase kilnu. Tak. Mezi těmi, kdo se postará o rozšíření této manipulace, tak je známý americký nacionalistický novinář Mike Cernovich, asi někde od nás. CNN přistížena při inscenování zpráv. Dokonce si přivedli také mírovou skupinu s vytěštěnými banery a stojany. Jo, to psal tady. A bylo to hodně retweetnutý a tak. Jo, ale to už je prostě, tohle už je fakt za hranou, takhle to prostě pak nebylo, jo. Protože ta demonstrace opravdu proběhla. Tady v tom článku dál už to následuje, vlastně nějaký storokazování. Demonstrace skutečně proběhla, potvrzí to další zpravodajské stanice. Můžeme jim věřit, nemusíme, jo, ale jsou to ty standardní Telegraph, BBC, kde jsou fotky z různých míst toho Londýna, kde ta demonstrace probíhala. A jsou tady jakoby malování nakreslený šipečky, které ukazují tady ten týpek s tou červenou čepicí, že byl na různých místech i tady, že byl, jo, ty samý ženský, že tam jsou stejný. Takže ta demonstrace opravdu proběhla. No a CNN to vysvětluje tak, a jsou i k tomu další zdroje, že to prostě bylo tak, že ty demonstranti tam byli, ale byli roztroušený, takže oni, aby měli hezký záběry, tak si je schromáždili dohromady. Konkrétně to ještě bylo tak, že vlastně ta skupinka prostitujících požádala policii, zda by nemohli překročit policejní pásku, to jsme tam viděli tu pásku, aby mohli být líp natočený, takže oni samozřejmě vědí, jak média pracují. Mohl bych být cynický a že jo, muslimové vědí, jak média pracují, stejně jako muslimský teroristi, takže tak, ale tady jsou to ty hodní muslimové samozřejmě. Takže aby mohli být natočený a ta televize se pak natočila. Komentoval to i nějaký týpek Ondřej Vache, který uvádí, že na tom shromáždění osobně byl a přesně to takhle viděl. Jo, že opravdu ty lidi tam byli a stáli ve vedlejší ulice, nemohli za policejní pásku. Nakonec se reportéři policie zeptali, jestli si je nemůžou natočit s městem v pozadí a policie jim to dovolila. Nic víc. Jak to vím, byl jsem u toho. Jo, takže samozřejmě Ondřej Vache, může to být fake, jo, někdo jakoby na internetu něco tvrdí, to je hodně, hodně silná káva takhle, ale jakoby mě to vysvětlení sedí. Jo, proto i ta spolupráce s policií, protože prostě tam ta policie na místě byla, měli tam svoji pásku. Takže Hatefree to uzavírá tímhletím velkým odstavcem, že otázkou, zda přístup televize je standardní nebo ideální, odpovídá správným zpravodajským postupům. Když uvedeného však vyplývá, že na sociálních sítích šířené informace o inscenování falešného protestu je manipulace. Jo, takže jsem to tak nějak prošel, uvidíme, jestli tam prostříhám nějaký ty erory technický, jo, uvidím, jak se mi to povede, protože s tou mojí super technikou to je docela těžký, jestli se mi s tím tak prdět. Ale jo, to poselství jsme viděli, jo, nejedná se o vyloženě falešnou reportáž, rozhodně si tam CNN nepřivedla prostě své protestující, ale jenom je tak nějak shromáždili na jednu hromadu, aby měli pěkný záběry. Pokud tohle někomu přijde přes čáru, jo, tak prostě je to naivní děcko, který se teď probouzí do reality, protože takhle prostě přesně ty televize fungujou, jo. To vždycky ta kamera, to je nějaký, je to prostě divadlo, je to schválně nějak nasnímaný, aby to tak jako dobře vypadalo, je to nějaká kompozice, je to prostě, že jo, filmy jsou původem v umění a tam se na tyhle věci pak hraje, jo, na to, jak dáte kameru, jak dáte světla, takže proto tam i třeba měli oni ty světla, aby si to mohli líp nasnímat, aby to prostě vypadalo pak dobře v televizi. Takže nejenom zprávy, nebo hlavně, jo, nejenom zprávy, ale zprávy dost, to takhle prostě inscenujou, jo. To samé, když máte někde rozhovory s nějakýma lidma někde na ulici, tak prostě je jasný, že to třeba je na třikrát nasnímaný, nebo se kolem toho dějou další věci, které jsou pak vystříhané. Mě vždycky baví, když vidím takhle nějaký scény, nebo třeba, já nevím, prostřeno, nebo v nějakých takových reportážích, tak mě baví jakoby si představit, že se tak jako odhlídnu, jako s takovým nadhledem se na to podívám a vidím tam prostě ty kameramany, jak jsou tam rozestavený a jak,
A jak to je prostě takový jako celý nahraný, jo? Nebo příklady jsou tiskovky politiků, kde vy vidíte záběr jenom toho politika, jak mluví do toho mluvítka. A kdybyste se podívali trochu z boku, tak je tam prostě armáda novinářů a ty to fotí a snímají. Nebo zase klasika, redaktor ve zprávách, to říkal mi táta, když byl takhle ve zprávách, tak tam s ním byl ten redaktor, který seděl prostě v saku, že jo, v košili a tak, a normálně měl na sobě trenky. A to, jak to není, a pantofle, jak to není v tom vidět záběr, tak je mu to jedno, ale prostě takhle to funguje. To, co vidíte v té televizi, je prostě divadlo. A takhle to standardně funguje a samozřejmě by člověk média měl brát trochu s nadhledem. Jo, dobře to bylo vidět, ještě zmíním teďka třeba, jak se řešil Kazma, že jo, já jsem na to taky točil. A Prima, jo, jak vlastně vy, co vidíte, vidíme v tom prostředí, jak se to děje, tak je jasný, že tam zatím je nějaký štáb. A pak, když to bylo vidět na těch záběrech od Kazmy, jako oni se tam pohybujou, že prostě je to opravdu furt takový jako divadlo. I samotná pak ta Kazmova show, jak bylo ještě reality show na druhou, tak to přesně ukazuje tuhle tu iluzornost těch médií a to, jak prostě to takhle funguje. Takže pokud se někdo pohoršil nad tím, že si CNN tam shromáždila nějakých pár protestujících, kterých prostě bylo málo, jo, ale opravdu tam byli, tak to prostě je standardní praktika a jako vozit se po tom, že to je zinscenovaný, je fakt jakoby dětinský. No. Takže to by bylo k tomu, ale rád bych zmínil ještě jednu věc, jo. To jsem zmínil na začátku, týká se to právě těch manipulátorů CZ, Hatefree a tak, jo. Tohle celý ten CNN protest falešnej je prostě dost taková podpásovka pro sluníčkáře a pro tyhle ty odhalovače těch fejků, jo. Protože i když to je manipulace, samotnej to, že to CNN jako sfalšovalo, tak přeci jenom tam došlo k tomu zinscenování toho protestu, že tam shromáždili ty lidi jakoby nahromadu do toho jednoho záběru, jo. A vypadá to fakt prostě takhle nafingovaně a hold ty lidi, kteří věří těmhle těm jakoby hoaxům, tak jsou prostě kolikrát prostě hold jednodušší a nevymluvíte jim to, že to není jakoby falešný, ale že takhle fungují standardní média, to jim prostě nemluvíte, takže prostě tady si ty organizace odhalující podvody prostě sluníčkářský, tak si prostě tady můžou dost naběhnout, jo, protože tohle je prostě takový téma jakoby vyvážený, nevyvážený, je to prostě, to vysvětlení je tam hodně navoděno. A k tomu se váže vlastně ještě, váže právě to, že to bylo na té stránce manipulátoři.cz. Já když jsem totiž našel nějaký videa na tohle téma na českých webech, tak jsem tam hned přispěchal s komentářem, protože tam žádný nebyli, a linkoval jsem tam vlastně odkaz na ten článek, abych tam rovnou, dřív než tam lidi začnou hejtovat prostě CNN, tak aby si mohli přečíst i třeba jiný pohled o tom, že to není úplně spalšovaný, že jo. Ale na jednom videu, kdy jsem právě citoval manipulátoři.cz, tak mě tam týpek psal nějaký a hnedka jako disoval mě za to, že manipulátoři.cz, že to je prostě není důvěryhodný zdroj, protože pro ně píše jakýsi pan Větrovec, který je prostě ještě větší hejter a nácek vlastně, než jako ty nácíčkové, o kterých než mluvím já. A tohle je vlastně fakt, že pro ty weby můžou pracovat jakoby různý lidi, jo? A jsou to dva jakoby tábory, které bojují proti sobě. A když jeden tábor těch nácíčků používá tyhle ty manipulace, tak ten, když chcete proti těm manipulacím bojovat, tak typicky použijete stejné zbraně, jo. To je něco, jak já v těch svých diskuzích, jak jsem o tom mluvil v tom minulém videu, tak já v těch diskuzích taky jakoby dokážu být manipulativní, jo, a dokážu používat různý takovýhle triky jakoby diskuzní, protože je znám, dokážu je odhalit, tak zároveň vím, jak fungujou. Jo, je to prostě dvousečná zbraň. Takže není divu, že v těch médiích můžou pracovat i takovýhle lidi, kteří jsou tímhle tím nějak postižený. A konkrétně ten Větrovec, to je nějaký konvertita muslimský, který v roce 2008 někde v mešitě prostě měl nějaký kázání nebo co, kde prostě měl takový až antižidovský jako hlášky a tak, což je zase doména spíš zase těch konspirátorů a tak. A byl to víceméně trestný čin, že prohlásila policie, že to byl trestný čin, ale že už to je promlčený, takže tenhle týpek teďka píše pro manipulátoři.cz. Jo, mě o sobě to netrápí, protože to je přesně to, jak jsem to vykládal. Jo, on je prostě na druhé straně té barikády, je to prostě muslim skonvertovaný, takže samozřejmě, že bude bojovat proti těm, co zase nemají rádi muslimy a bude klidně používat i nějaký tyhle ty zbraně. Jo. Ale hold pro ten druhý tábor nácičku to pak v tu chvíli není věrohodný zdroj, že jo, ale jakoby Hatefree blog taky není věrohodný, takže jako co si o tom myslím. Chtěl jsem mrknout ještě tady na Facebook, ale vlastně jsem to vyprnul. Na Facebook těch manipulátorů.cz, kde byl právě dobře vidět to, jak tahle ta falešná reportáž, jak je
jak je takhle na vodě, protože tam mají tenhle ten příspěvek, prvních pár komentářů je jakoby od nás sluníčkářů, jako jo, že pokud si někdo myslí, že to je sfalšovaný, tak to jsou fakt hlupáčci, co nevědí, jak funguje televize, někdo se tam naváží, že si tam přivezli i filmové kamery a světla a tak, takže to tam zase dostal odpověď, že to prostě standardně takhle je, když vědí, že budou něco natáčet, tak si tam tu techniku prostě přivezou, protože tam přijedou celým tím velkým autem, takže to mají kam dát, není s tím problém. No ale hned o pár příspěvků níž, tam už se začíná objevovat prostě nácičkové, že jo, začnou to tam komentovat, že prostě kdo věří CNN, že to je prostě už tak jakoby levičácký a plátek prostě zatížený i dalšíma manipulacema a že si manipulátoři naběhli, že prostě tohle ukazuje na, i na jejich nějaký praktiky, jak vlastně samotný ty sluníčkáři, jak vlastně manipulujou, aby vytvářeli taky nějaký zprávy. Jo, pak se tam někdo naváží přímo do těch manipulátorů, kdo zas pro ně píše a tak. Já mám pocit, že tohle v tomhle tom prostě ty nácičkové vedou. Jo, že oni dokážou velmi aktivně působit na těch sociálních sítích konkrétně a komentovat pod příspěvkama různýma a přinášet tam tu svoji agendu. Ale že by zpětně tohle dělali ty sluníčkáři a někam se odvážili, to si myslím, že moc není. Jo, já jsem se do téhle role trošičku pasoval v tom minulém videu, že to jako zkouším. Ale jako já nemám za stolik času na to, abych vyloženě aktivně takhle bojoval s komentářích na Facebooku a tak. Jo. Tohle je prostě doména jejich a zvládají to asi docela dobře, takže jako to respekt, že prostě tyhle ty sociální sítě jsou fakt tím prolezlý a je to doména prostě tohohle druhého tábora. Co s tím? Komu věřit? Jo? Být sluníčkář? Nebo být nácíček? Nebo věřit CNN? Nebo věřit Hatefree? Věřit Aeronetu, novinkám CZ, Echo 24. Jo, je to těžký, no. Já osobně to beru tak, že jak už jsem zmiňoval, jo, vždycky ten stav, jaký známe, tak vždycky je něco zatím, jo. Ta pravda se dá vždycky hledat někde hloubš a hloubš a podle mě je východiskem z toho, to, aby si člověk fakt pěstoval svůj vlastní kritický pohled. Jo, aby neuváznul v nějaký ideologii, aby dokázalo přijímat názory ostatních. Jo. Proto já se chci bavit i s těma nacičkama, abych tomu nějak přičichnul, abych dokázal mluvit třeba jejich řečí. Jo, třeba mě to nějakým způsobem ovlivní a začnu nesnášet muslimy nebo něco takového, což je kravina. No. Prostě tohle nesnášené vlastně já sobě prostě nemám. Čistě osobně. Ale dělat si, jako zkoumat zdroje, jo, prohlížet si to, ale udělat si nakonec svůj vlastní názor a nějak se nad tím prostě pořádně zamyslet. Jo, a když něco zavání nějakým jednoduchým řešením a nějakým extrémním, tak to typicky není prostě správně. Vždycky je pravda, tak nějak jde uprostřed, ale zase na každém šprochu pravdy trochu, jak se říká. Jo, takže hold, nejlepší je být sluníčkář sám v sobě a nespoléhat se na ostatní a to pak bude fungovat. Tak jo, tak to by bylo z mýho za bordelený pracovny všechno, doufám, že vás to moc neuráží a uvidíme, co natočím o víkendu, jo? Nějakou seanci možná, jo? Mám přichystaný nějaký takový hejt na Zemana zas trošku, pak něco i k Trumpovi možná, protože to je taky vykukt, jo? Ale uvidíme, jak to stihnu, ty víkendy bývají takový rušný, jo? Tohle taky, než se edituju a vydám, tak to bude půlnoc, jo? Takže uvidíme. Tak jo. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, pokud máte k tomu nějaký váš názor další, tak to určitě okomentujte, ať už jste sluníčkář nebo nácíček, možná na to vytvořím nějaký zase komiks, ten jsem na Facebooku našel. Jo, doufám, že se vám i líbí můj nový background na YouTube kanále, který jsem udělal v záchvatu včerejší kreativity a jsem s ním docela spokojený, je to prostě iterace nějaká, jo, kdo ví, jak to bude dál. Chystá se i znělka, to nechci zakřiknout, ale už to je docela spadnutí, tak to snad bude v pohodě. Tak jo, tak se mějte, užívejte víkend a čau.